Čau lidi, já jsem Matt a vítám vás u dalšího videa. Dnešní video je tak trochu inspirovaný jednou mou úžasnou kámoškou, s kterou se můžu bavit úplně o všem a právě s ní často probírám věci třeba týkající se transgenderu a podobně. Když třeba zjistím nějaký nový informace nebo i když vidím nějaký vtipný nebo zajímavý video nějakého youtubera. A právě nedávno, když jsme se bavili o jednom takovém videu, tak jsem použil slovo transkluk. A ona mě tehdy zastavila s tím, že se ptala, co tím transklukem myslím, jestli tím myslím osobu FTM nebo MTF. Protože najednou nevěděla, jestli myslím někoho jako já, kdo se cítí být klukem a prostě považuje se za kluka, nebo jestli tím myslím někoho, kdo je fyzicky klukem, ale chtěl by být radši holkou. Takže jsem jí tohle vysvětlil a právě mi přitom došlo, že i když to je v trans komunitě asi celkem jako přirozený, tak ty ostatní lidi z toho můžou být zmatený a až tak úplně třeba neví. U lidí, kteří jsou transsexuálové nebo transgendři, tak používáme ten rod, který oni sami preferují. Takže pokud máte někoho FTM, tak i přesto, že ještě nebyl na operaci, tak je super o něm mluvit prostě jako o klukovi a oslovovat ho v mužském rodě, nebo mluvit o něm v mužském rodě. Stejně tak o MTF, zase naopak v ženském. Ono už jenom tím, že prostě u těch lidí takhle používáte správný rod, tak jim ukážete tu svou podporu, to, že je chápete a ono to nesmírně pomáhá, protože těch chápavých lidí dneska není úplně moc. A samozřejmě záleží na každém z nás, jaký lidi má v okolí, ale ne vždycky jsou kolem vás prostě lidi, kteří vás pochopí, kteří tohle tolerují a kteří vás takhle oslovují. Takže každý jeden, který používá ten správný rod, tak je úplně prostě úžasný a je to asi ta největší maličkost a zároveň největší potěšení pro toho transgendera, který mu můžete udělat. Samozřejmě je potom rozdíl mezi tím, jestli mluvíte o někom, kdo třeba natáčí videa na YouTube a znáte ho takhle z YouTube, nebo někde publikuje články, a mezi tím, jestli máte transgendera někoho z kamarádů a mluvíte o něm. Protože pokud máte nějakého známého transgendera takhle z internetu, tak je v pohodě prostě o něm mluvit tím jménem, který on chce a oslovovat ho v tom rodě, který on preferuje. Na druhou stranu, ale když potom máte kamaráda transgendera, tak si musíte dávat bacha na to, komu se vyautoval. Samozřejmě pokud někdo oznámí všem, hele, jsem transgender, chci být klukem, teď mě prostě oslovujte v mužském rodě, OK, je to jeho rozhodnutí a je super, když to tolerujete, když ho tak fakt oslovujete. Když pak ale máte kamaráda, který to řekne jenom vám, nebo kterým to ví jenom pár lidí, tak je dost blbý pak prostě přijít třeba do školy nebo do práce a začít na něho mluvit tím mužským rodem. Protože najednou prostě na vás lidi začnou koukat a začnou se ptát a prostě jako v podstatě byste udělali coming out za něj, což není úplně jako OK. Takže na to si dávejte bacha. Samozřejmě, ale i když máte takovýhohle kamaráda, tak samozřejmě jsou třeba chvilky, kdy jste spolu sami, jdete spolu ven nebo někam, nebo si třeba dopisujete. A samozřejmě, když potom tady při těchto soukromých chvilkách použijete ten správný rod, kterým on chce být oslovován, i když vám o to třeba sám úplně neřekne, tak tomu člověku uděláte úplně neskutečnou radost. Jak už jsem říkal, je to prostě maličkost, kterou můžete udělat, ale pro toho člověka znamená strašně moc. Takže doufám, že jsem vám tímhle krátkým videem tak trochu upřesnil to, co se myslí, když o někom mluvíme jako o klukovi nebo o holce. A že jsem vám dal třeba i tipy, pokud máte nějakého známého transgendera nebo tak, jak mu udělat radost. Protože ten pocit, který mě vyvoláte, je fakt k nezaplacení. Takže to by bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám líbilo a uvidíme se zase u nějakého dalšího. Čau.